Tak dělej, mami. No, mami, nezdržuj. Počkejte. A šlo by tam To je anglicky on, 2 body, můžeš hrát? Z takovýchhle písmen se žádný slovo nesoží ani v čínštině. A co třeba do? It. A mám zas 3 body. Ne, zkrátky neplatí. Ale it není zkrátka, je to slovo. Součást slova stupidita. Angele Simpsonovi. A to je náš školní psychiatr, doktor J.R. Freyer. My bez psychiatra víme, že náš kluk je pitomec. Právě naopak. Mám pro vás vzrušující novinu. Inteligenční test, kterému se žáci podrobili, prozradil, že váš synek je nadán genialitou. Prosím? Je to malý genius, pane Simpsone. Bart? Ten holomek? To není možné. Ne, výsledky nelžou. Dítě by se to sice nemělo dozvědět, ale jak vidíte, jeho IQ je nadprůměrné. 912? Držíte to obráceně. Pouze 216. Hele, Lízo, nesmíme prošvihnout chlápka s burákama. Tady se buráky neprodávají. Nemají tady pivo ani utopence. Dore smělý, pozor si dej, na zem neplivej. Vyblíz, ty jsi vůbec nezvracel. Buďte tu jako doma. Slyšíš, taťko? Můžeš tu krkat, mlaskat a chodit ve spotkách. Poslyš ty zpátky. Problémy, Simpsone? Ne, jen jsem svého syna pochválil, že má smysl pro humor. Do kelu. Starý rezavej ksáp, sakra. Čau, Barte, seš nějaký říčnej. To by si to kecá, blbečku. Chápu, proč vám každou neděli ráno musím dělat policajta. Co pak snad nechci pro nás všechny, jen to nejlepší. Bojo, kde je ten zápas, kde to je? Aha. A Volodarský je volný v koncové zóně. Vem ho, vem to. Je to tady, další bod. Výborně. Tohle je úplná smršť. Patrně největší comeback od té doby, co Lazar stal z mrtvých. Jaký Lazar? Tak honem, pojďte, už to začalo. Barte, slíbíš mi, že v nedělní škole budeš dávat pozor? Barte! A co je? To mluvíš se mnou? Co je to? Walkman! Snad si nechtěl pro boha živýho v nedělní škole poslouchat Big Beat. Co víš, jo? Au! Co tomu říkáš, Homre? Homre! Ne, Další saláti, výkon. žabaři. Červení mají znovu šanci. Homre, to chceš sedět v autě až do konce zápasu? Tak když jo. To je nálož, Lízo. Barte, nic tě nedošlo. Psychologové tomu říkají kompenzace. Mámu tíží pocit viny, protože se jí hroutí manželství. Hele, nesečkuj se, Gra. Ať je to jak chce, nám do toho přece vůbec nic není. Bart, četla jsem, co se může stát dětem, jejichž rodiče se už nemají rádi. Projdou celkem 8 stádií. Já jsem teď ve 3. stádiu strachu. Ty jsi ve 2. stádiu popírání. A nejsem. Ale seš. Nejsem. To teda seš. A ne. No tak asi ne. Simpson jako první připraví terén, je chytrej a je jednička je absolutně nejlepší. Tati, ty ani neřekneš au. Promiň. Au. Ty máš bouchačku. Kde ji chceš odpálit? Bacha, kucí, jde sem říďa. A je. Dobré jitro, pane řediteli. Dobré jitro. Proč jsi mě nikdy neseznámil se svými žáky, myšáčku? No? Maminko, jestli dovolíš, tohle je Wilhouse, Louis, Roger a Bart Simpson. To je ten Bart Simpson, o kterém pořád mluvíš? Ale vždyť vypadá tak milé. Já jsem milej. Systém, nepůjdeme, maminko. Čau, myšáčku. Haló. Ahoj, homie, buď tak hodný a kup cestou z práce 1,5 kila dobré zmrzliny. Zmrzlinu? To jsem blázen, proč? Salva a Petty přinesou diapozitivy z cesty do Yucatanu. A nyní prosím svědka Homera J. Simpsona. Tatínku, prosím tě, nechoď tam. Myslím, synku, jedou to pochopíš. Teď on je nevinnej, Šaša by nic takového neudělal. Prosím tě, tatínku, nic jim neříkej. Promiňte. Tak jak to vypadá, Bilíku? Řidiče určitě nepotěší, že se na dálnici 10 DK převrhl nákladňák s melounama. Tam to vypadá. Vozovka Je, koláče. Omyl, jen jeden a ten je můj. No, ty víš, že toho koukají nejmíň 3 hodiny zpoždění.
Radíme proto řidičům, aby použili náhradní komunikaci. No ty teda válíš. Jen počkej, jednou se to třeba taky naučíš. Nejsem pitomej. Synku, neexistuje ženská, co by odolala chlápkovi, který umí mambo. To bych teda chtěl vidět. Tak dost, ven. Přesilovka.